Tyhle rychlosti, jo. Tyhle špatně poliká, ty jo. To jsem nevěděl, tyhle. To bylo hodně zatlačený teďka, no. Taky, ale se otoč, ty jo, jako musíš proti směru, ty jo. Jo, tak to jsem nevěděl, víš. Když jdeš po směru piješ, tak to teče do tebe rychle. Jedu s tím první, Jo, teď je to fotitelný. Víte, jak svině, ale to je... A jak pojďám 299, to je pomalý. No, to se to taky. No, no. Navělo bude marný k tomu dojít. To třeba ukázat, jo, to že to jede na 300 má, to je 320. Jak to, že to nejde 320? No, protože jsi tady ty a oni říkali, že to ještě. Takže